Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 65. 61. 58. 42. 23. 11. 51. 35. 22. 27. 71. 69. 30. 40. 78. 17. 64. 18. 57. A číslo 7. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. Devět, osm, jedna, šest, pět a jedna. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky, sazka.cz. Všem výhercům blahopřejeme.